V úterý 12. června se v Olomouci uskutečnilo finále jubilejního 50. ročníku poháru rozhlasu s Českou spořitelnou. Nejlepší školy z celé České republiky se v kategoriích mladšího a staršího žactva utkaly mezi sebou 6 disciplínách v každé kategorii. Ještě předtím ale všichni absolvovali rozcvičku řízenou patronkou soutěže Míšou Hrubou. Byla to taková dynamická rozcvička, aby se vlastně zahřáli před tím závodem, protože ráno nebylo ani takové teplo, tak jsme zvolili něco dynamičtějšího. Já musím říct, že oproti tomu, jak jsem byla já před vlastně 5 lety na tom finále, tak se to posunulo hrozně dopředu. Jsou tady právě stánky, jakoby jsem atlet, jo, a další takové akce, jako je zahajovací ceremoniál a zakončovací, což předtím vůbec nebylo. Kromě české výškařky přihlíželi záplň talentovaných atletů také Tomáš Janků nebo Šárka Kašpárková. Musím říct, že dnešní závod se mi hodně líbí, že je tady k vidění strašně moc kvalitních výkonů a nechybí tady to, co má mít ta správná týmová soutěž, a to je to pozbuzování a je vidět, jak každé té škole na tom záleží a jak se snaží vyhecovat i kamarády, aby dosáhli co nejlepších výkonů. Já jsem úplně nadšený, protože tady vidím spoustu děcek, kteří to myslí opravdu vážně, bojují tady do roztrhání těla a bojují za své školy, za své týmy a to je to, co chci vidět. Mezi staršími žáky si pro vítězství došli chlapci z domácí základní školy Hejrovského. Všechny 3 zbylé kategorie ovšem ovládla pražská základní škola Jeseniova. Jak se rodilo to vítězství? Co bylo nejdůležitější? V čem jste převýšili ostatní týmy? Tak myslím si, že jsme se hrozně moc podporovali, to bylo taky hodně důležitý a zlepšili jsme se a nahnali jsme na tom třeba 280 bodů navíc než na tom třeba pražským kole, takže to nám taky hodně pomohlo, jsme se zlepšili. Jak veselá bude teď ta cesta do Prahy? Určitě o hodně veselější než cesta sem.